Proběhla nějaká oslava třeba s klukama po tom úspěchu? Tak musím říct, že jsme si zašli do českého domu, který jsme v Šanghaji měli, což byla mimochodem úžasná věc. Po postupu, vlastně, kdy jsme vyřadili Turecko, postoupili jsme ze skupiny, tak jsme si s klukama zašli na jedno, dvě piva. Takže kolik jich bylo ve skutečnosti? To bych asi nezmiňoval, ale bylo to v opatrnějším duchu, protože jsme vlastně hned cestovali do Šenčenu, kde pokračovalo ten turnaj, pokračoval, takže bylo to... Takže ta oslava byla ještě před těma vyřazovacíma bojema, nebo před tím top 8? To v podstatě ano, protože pro nás, my jsme tam měli s tím, že pokud postoupíme ze skupiny, tak to bude obrovský úspěch, což myslím si, že bylo docela střízlivé a bylo to tak, jak to bylo. Ten to asi nebylo střízlivé, ale vy jste pak už ale nic nevyhráli teda, pokud potom jsme, si vzpomínám správně. Ne, jakmile jsme postoupili ze skupiny, no, tak jsme jeli do toho Šenčenu, kde se nám podařilo, potom to nebyl večírek, mírná oslava, cestovali jsme a narazili jsme na Brazílii, kterou jsme právě porazili o docela dost bodů, což nám vlastně zajistilo to, že jsme mohli kalkulovat právě s tím zápasem. Jo, takže takhle, tak to, ta oslava byla ještě před tím letím celým. Byla. Já myslel až po postupu mezi tu osmičku nejlepší. Ne, já bych to ani nenazýval oslavou. Že jste slavili, že jste byli teprve, to ještě nebyl důvod vůbec. No, pro basketbalisty to evidentně důvod byl. Tak já myslel, že budete slavit, takže když jste v osmičce, když jste slavili, jste byli někde mezi, já nevím, 32 nejlepší. Ano, ano, i to, a tak teď aspoň víme, teď když se podíváme zpětně, co to šesté místo pro český basketbal znamená. A pak teda nějaká oslava po turnaji už? Potom musím uznat, že ta energie se postupem vytrácela a čím dále jsme pokračovali v tom turnaji a čím vlastně více, déle jsme tam byli a my jsme si úplně jako nepředstavovali, že tam strávíme v té Číně tolik, tak ta energie ubývala a tím víc jsme spali a méně času na ty radovánky byly. No a teď já myslím po tom závěru úplným prostě, jestli opravdu takovýhle úspěch, to snad není možný jen tak přejít. Tam my jsme měli společnou... To byste urazili toho na hoře. My jsme po příletu samozřejmě měli společnou večeři, no, kde byl celý tým v Praze, ano, a spousta lidí, kteří se vlastně stará o celý národní basketbalový tým. Ale zase nutno říct, že spousta kluků už musela odjíždět do svých klubů, protože ta sezona se neúprostně blíží a kluboví trenéři už jsou jako dosti nervózní, že nás nemají u sebe.